Vánoční den přejeme. To je mi náhoda. Pěkný den, děti. Pozor na úpal, pane výzkumník. Já jsem se sluníčkem kamarád. Ale máš pravdu, opatrnosti nikdy nezbývá. Ale teď vám přece neublíží, vždyť vůbec nejpřeje. Ale sluníčko přece nikdy neublížuje. Úpal nebo zánět spojivek, to si zaviní člověk sám. Sluníčko nám naopak velmi pomáhá. To známe z pohádek. Kde nemůže slunce, musí lékař. To by bylo bez vajít místo zubaře na sluníčko. To bohužel naše nejbližší hvězda nedovede. Ale člověk dokáže slunce využít i jinak. Pojďte, dám vám takový malý úkol. Slunce je od nás nesmírně daleko. Nějakých 150 milionů kilometrů. A má spoustu energie, kterou lidé ještě nedokážou tak úplně využít. My doma sluncem ohříváme vodu na koupání. A jsou i sluneční elektrárny, fotovoltaické. A i auta jezdí na sluneční pohon. Dokonce i letadlo už letělo na sluneční pohon. Já jsem si myslel, že vás fotovoltaikou překvapím. No, možná si mi to ještě povede. Slyšeli jste o solární troubě? To není trouba s fotovoltaikou, že vyrábí energii a potom se v ní udělá jídlo. V téhle troubě vám slunce uvaří jídlo přímo. Udělám vám takový nákres, abyste si ji sami mohli vyrobit. Přineseme ochutnat. Na co byste měl chuť? Nechám se překvapit. Hodně štěstí vám přeju. Ahoj. Myslím, že na výrobu solární trouby máme vše. Takže rekapitulace. Papírová krabice, polystyren, černý papír, alobal, lepidlo na papír, lepící páska, štětec, nůžky, sklo. První si upravíme kartonovou krabici, nejlépe čtvercového formátu. Zalepíme spodní kloky lepící páskou, abychom krabici vystužili a zpevnili. Nůžkami nebo pracovním nožem oddělíme tři klopy, čtvrtou ponecháme. Jo. Odstřižené částky připevníme lepící páskou ke zbývající klopě tak, aby vznikl poklop, který zakryje celý půdorys krabice. Poté natřeme lepidlem vnitřní část a naneseme alobal. Velmi důležitá je izolace. Ta zabrání úniku tepla, které nám vytvoří slunce. K tomu použijeme polystyren, kterým vyložíme stěny a dno krabice. Nejprve si těchto pět dílů nařežeme na správný rozměr. Na dno krabice vložíme jeden díl, na který jsme připevnili černý papír. Ten nám pohltí teplo vytvořené sluncem. Zbylé čtyři kusy polystyrenu polepíme stejně, jako jsme polepili klopy krabice alobalem. Krabice je tak izolovaná a teplo se v ní udrží. Přes krabici položíme sklo, které na jedné straně přilepíme lepící páskou, abychom ho mohli zvedat. Díky sklu se paprsky dostanou dovnitř, ale vzniklé teplo nám z krabice neunikne. Máme hotovo a můžeme jít vařit.